toho brutální sekeru. A je tady zkrácená přesilovka rytířů. A pozor, tam to vypadá. Bohužel ani hlavní kamera nemá k dispozici, co se tam vlastně odehrálo. Tady byl tenhle náraz. A pak se stalo něco, co bohužel jsme... Je to už frustrace na straně rytířů Kladno. Tady zřejmě byl nějaký ten útok Jakuba Babky na rozhodčího.